drahá, říká: Miláčku, já chci kočku, já na to, že bych spíš psa. A jeli jsme pro kočku, v útulku v Něcholupech, mají dobrý výběr, zdá se, kočky jsou zcela zdarma, jen očkování za 15. Po dlouhým vybírání, diskuzích a dvou hádkách, jedno z koťátek se přelomují prstí ve svých drátkách. A volba byla jasná, má drahá slzy suší, co si však vezem domů.